Čus. Ahoj, já jsem Kejmel a vítejte u dalšího dílu na dvou kolech. Začínáme samozřejmě na benzínce, protože potřebujeme doplnit palivo. A co nás dneska čeká? Naše cesta začne v Polici nad Metují, kde navštívíme muzeum Merkur a hnedka ve vedlejší budově navštívíme muzeum papírových modelů. Dále pojedeme směr Hronov, Náchod a zahneme směr Dobrošov. A tam se zastavíme na pevnosti Dobrošov. Nic nám nebrání tomu, aby jsme mohli vyrazit. Tak jedem! Jo, a jsme konečně tady. Muzeum Merkur. Tak jdem dovnitř.
Tak Merkur bychom měli za sebou a hnedka ve vedlejší budově máme Muzeum papírových modelů, tak se podíváme i tam. Thank you.
tak samozřejmě nám zase lije, ale máme vstupenku, máme povolení natáčet, takže počkáme, až začne prohlídka a podíváme se dovnitř. Thank you.
A jsme zase u konce. Určitě vám doporučuji, abyste si tyhle místa navštívili. Je to bezvadný zážitek, je to tam překrásný. A jestli se vám video líbilo, nezapomeňte nechat like, popřípadě odběr a zase u dalšího videa. Čus!